Zdravíme všechny milovníky zvířat a vítáme vás u další epizody podcastu Za zvířata. Zvířata nemluví, ale my ano a přesně proto tenhle podcast vznikl, abychom jejich hlas šířili dál. Já jsem Kikča. Já jsem Háňa, obě jsme vystudovali ochranu zvířat a welfare a dnes se budeme věnovat množírnám psů. Já bych jen chtěla říct, že je to taky docela kontroverzní téma, tohle. Ale myslím si, že za to nedostaneme tolik hejtu, jak třeba za Puppy Yogu. To bylo docela husté. Protože tady si troufám říct, že fakt jako normální člověk, a to není urážka, ale že s náma bude souhlasit. Jo, taky věřím. Ta Puppy Yoga je asi víc kontroverzní. Jo. Každopádně názor jste nám nezměnili, takže takže my jdeme na to. Já dnešní epizodu začnu tím, že vám přečtu jeden takový příběh. Chtěli jsme jen štěně, malého parťáka, který nám bude dělat radost. Na internetu jsme našli inzerát a fotky vypadaly nádherně, štěňátka byla v čistém pelíšku a cena byla velmi příznivá a lákavá. Když jsme zavolali, paní byla neuvěřitelně milá, říkala, že se jim právě narodilo několik vrhů a my máme obrovské štěstí, že na nás právě jedno štěňátko zbylo. Předání proběhlo na parkovišti u supermarketu. Rychlé, bez zbytečných otázek, hotovost z ruky do ruky. Štěňátko bylo také trochu unavené, ale mysleli jsme si, že je to jen z té cesty. Realita nás ale dohonila hned druhý den. Štěně odmítalo pít, bylo apatické a když jsme po 2 dnech skončili na veterině, přišel šok. Diagnóza byla parvoviróza, jedna z nejobávanějších infekcí u štěňat. A také infekce, kterou si psi z množíren běžně odnáší kvůli nulové hygieně a absenci očkování. Následovaly týdny strachu a účty u veterináře, které se vyšplhaly do desítek tisíc. Ale to byl jen začátek. I když se z toho náš pes nakonec fyzicky dostal, psychicky to byl jiný příběh. Nikdy předtím neviděl trávu, lekal se vlastního stínu, neznal běžné zvuky domácnosti. Se psem se snažíme pracovat, jak nejlépe to jde, ale doteď má své mouchy, je agresivní na jiné psy a taky se u něj rozjela kožní alergie. Ani nepočítám, kolik jsme za pejska už utratili u veterináře od té doby, co jsme si ho přivezli. A také to není nakonec tak úplně parťák k dětem, protože má neočekávané reakce a my se bojíme ho nechat s nimi samotného. Tento příběh je smyšlený, teda jakoby tak trochu, protože je složený z mnoha různých zkušeností, které můžete najít kdekoliv na internetu a popisují je ať už majitelé psů, anebo pracovníci útulků, kam se ti psi z těch množíren dostávají. Takže to berte jako takový univerzální scénář, který se bohužel v různých obměnách opakuje v České republice stále dokola. Řeč je tedy o množírnách a pro ty, kteří si odtud psa koupí, to často znamená jen začátek nekonečného kolotoče trápení, a to jak pro toho psa, tak pro majitele. Takže vítejte u dnešního dílu podcastu Za zvířata, ve kterém se podíváme pod pokličku tohoto biznisu. Když se řekne slovo množírna, většina lidí si představí úplně extrémní scénáře. Psy namačkaní v malých klecích, špína, výkaly všude kolem a zubožená zvířata na pokraj smrti. A jo, i takové případy existují. Přesně ty se totiž objevují v médiích, protože připoutají nejvíc pozornosti a právem šokují. Jenže tohle je trochu problém. Protože právě kvůli tomu si pak spousta lidí myslí, že když to takto nevypadá, tak je všechno vlastně v pořádku. A to vůbec není pravda. Typickým příkladem je nedávný zásah na Příbramsku, kde státní veterinární správa odebrala přes 150 psů. Když se podíváte na fotky, odkaz vám určitě dáme do popisku, tak to není taková hororová scéna, jakou byste asi čekali. Žádné hromady výkalů po kolena, žádné miniaturní klece, kde by se mačkalo třeba 10 psů. A přesto to byla množírna. To je přesně to, co je důležité si uvědomit. Množírna není definovaná jen tím, jak to tam vypadá. A jaká je tedy realita množíren? Neexistuje jen jedna množírna. Je to spíš takové spektrum. Od vyloženě ilegálních hrůz až po chovy, které na první pohled působí skoro normálně, ale ve skutečnosti jsou postavené na stejném principu. Produkce štěňat za každou cenu. Začneme těmi nejhoršími, a to jsou ilegální množírny. To jsou často naprosto skryté chovy, které fungují mimo jakoukoliv kontrolu. Psi tam žijí v izolaci, bez základní veterinární péče a v nevyhovujících podmínkách. Feny rodí znovu a znovu, bez ohledu na jejich zdravotní stav. Štěňata bývají podvyživená, nemocná a odcházejí do nových domovů bez očkování nebo úplně bez jakýchkoliv dokladů.
Tady je utrpení viditelné na první pohled. A to jsou ty případy, které často vidíme ve zprávách. Jenže pak existuje druhá kategorie, která je mnohem hůř odhalitelná. A právě proto je tak nebezpečná. To jsou ty na oko slušné chovy. Když tam přijedete, nevidíte žádnou extrémní špínu, psi mají třeba vodu a někdy i docela dost prostoru. A možná vás přivítá i milý člověk, který působí, že má psy rád. A přesně tady se láme chleba. Protože problém není jen v tom, jak to tam vypadá. Problém je v tom, jak ten chov funguje dlouhodobě. Feny jsou často kryté při každém hárání, protože každé vynechané období znamená ztrátu peněz. Jejich tělo ale potřebuje čas na regeneraci a když ji nedostane, podepisuje se to na jejich zdraví. Vyčerpanost, komplikace při porodech, vyšší náchylnost k nemocem, to všechno se postupně sčítá. Štěňata jsou pak často odebírána dřív, než by měla. Ideálně by měla zůstat s matkou a sourozenci minimálně 8 týdnů, protože právě v téhle době se učí základní sociální chování. Když o to přijdou, může to mít následky na celý život. Může se o nich projevit například strach, agrese nebo problémy s adaptací. O problémech, které si štěňata odnášejí, se budeme bavit za chvíli, proto to tady teď nebudu úplně rozvádět. Ale z toho, co jsem tady teď povídala, je důležité si vzít jednu věc. Množírna není jen o extrémech, které vidíme ve zprávách. Je to celý systém, kde se zvíře postupně mění z živé bytosti na zdroj příjmu. A to může vypadat různě. Od naprostého hororu až po něco, co by laik klidně označil za docela normální chov. A my si teďka řekneme, proč tyhle množírny vlastně vůbec existují a jak fungují. Hodně lidí si myslí, že jsou to jen ojedinělé případy. Ale realita je jich mnohem víc, než si myslíme. Je to totiž velmi dobře promyšlený biznis, který stojí na jedné základní rovnici. Dokud bude poptávka, bude i nabídka. A všechno to začíná vlastně u nás, u kupujících, protože velmi často chceme to štěně hned, chceme ho levně a úplně nejlépe chceme konkrétní plemeno, které je zrovna trendy a úplně ideálně v nějaké trendy barvě, kterou jsme zrovna viděli na Instagramu někde a prostě ji chceme. A ti množitelé o tady té poptávce a o tady těch trendech moc dobře vědí a skvěle na ní reagují svou nabídkou štěňat. Jak to ale funguje v praxi? Ten množitel se o to zdraví těch psů příliš nezajímá. Feny jsou pro něj jen stroje na peníze. Mají, jak už říkala Háňa, časté vrhy, nemají skoro žádný čas na regeneraci, nedostává se jim kvalitní strava, protože ta je moc drahá. A to všechno jsou nástroje, jak ten množitel může maximalizovat zisk a prodávat štěňata s minimálními náklady. Abychom tady nemluvili jenom v teoretické rovině, tak třeba v roce 2024 vyplul na povrch případ, kdy si žena na Teplicku prodejem štěňat ze své množírny vydělala během 3 let 850 000 korun českých. Aby toho nebylo málo, tak tahle paní ještě ty lidi podváděla tak, že ta štěňata prodávala jakože z papíry, takže si za ně řekla mnohem vyšší cenu a podvedla takhle celkem 22 lidí, kteří si koupili papírového psa, ale vůbec papírový nebyl. No a pak následuje ten typický inzerát, který často množitelé využívají, a to čistokrevný pes bez PP. A tohle je teda lež, ať už se o množírnu jedná nebo ne, protože pes bez průkazu původu za mě nemůže být nikdy označen jako čistokrevný, protože ten jeho původ prostě nemá nikdo jak doložit. I kdyby to nebyla ta množírna, tak jak mi ten chovatel chce dokázat, že ten pes je čistokrevný? Jasně, může mi ukázat oba dva rodiče, ale jak dokážu, že ten pes je jakoby jeho, jako ten otec těch štěňat? Mm-hmm. Prostě chápu, že jako fena prostě kojí a tak, takže prostě to poznáš, ale toho otce nejde vlastně dokázat, hledá si nějaké genetické testy nebo něco takového. A pokud jsou ti rodiče tak kvalitní, tak proč teda nejsou uchovnění, aby mohli mít štěňata z papíry? Je tam prostě příliš mnoho otázek. Já třeba chápu, trochu teda, že někdo má doma papírovou fenu, ale nechce se mu ji uchovňovat, ale zároveň chce štěňata, tak ji připustí s jiným neuchovněným psem, ale prostě je to super, jenomže když nemáte psa uchovněného, tak on není zkontrolovaný odborníky na to plemeno v rámci toho uchovnění, nemá třeba ani genetické testy na různé genetické vady, které by mohl přinášet na štěňata a podobně. Takže i v tomhle případě, kdy teda jako dejme tomu, že ti rodiče prostě opravdu čistokrevní jsou, ale jenom nejsou uchovnění, tak mi pořád nepřijde fér psát do toho inzerátu slovo čistokrevný. Ale teď už teda zpět k těm skutečným množírnám. Ačkoliv vám napíšou,
Čistokrevný pes bez PP je to prostě pes neznámého původu. Ta absence papíru totiž neznamená jen to, že je pes levnější, což je velmi často výmluva tady těch lidí, proč mají čistokrevného psa bez PP, že vám řeknou, že chtějí poskytovat psa za lepší cenu, aby si ho mohl dovolit prostě každý. A ve skutečnosti to znamená hlavně to, že v tom chovu neexistuje žádný dohled nad zdravím rodičů, žádná kontrola genetických vad a žádná evidence. Chovatel nemusí platit poplatky za krycí listy, výstavy nebo zdravotní testy. Tím si jen snižuje náklady a zvyšuje svůj výdělek. A pokud v inzerátu navíc najdete věty jako štěně vám dovezeme nebo přidáme na půl cesty nebo na jiném neutrálním místě, okamžitě zpozorněte. Může to vypadat jako služba zákazníkovi, že vám chtějí vyjít vstříc a ulehčit to pořízení psa, ale ve skutečnosti je to snaha skrýt to místo, kde se to utrpení odehrává. Je to jedna z nejlepších taktik, jak zůstat skrytí. Množitelé moc dobře vědí, proč vás k sobě domů nepustí. Kdybyste viděli, v jakých podmínkách ty feny žijí, velmi rychle byste z koupě vycouvali. A nebo je to rovnou překupník, který místo chovu ani ukázat fyzicky vlastně nemůže. No, takže snad už teďka trochu víc chápete, jak ty množírny fungují. Není to moc hezký biznis a opravdu se tam jede jenom na ten výdělek a o to zdraví psů se vlastně vůbec jako nikdo nezajímá. A my pojďme na hodně důležitou část dnešního podcastu. A to jsou možné dopady na psy. Rozhodně to totiž nekončí tím, že si někdo odnese roztomilé štěňátko domů. Dost možná to tím teprve začíná. Bohužel, realita je taková, že psi z množíren mají vyšší pravděpodobnost různých problémů, zdravotních i psychických. A tady budu čistě vycházet jenom z vědeckých článků a výzkumů, aby mě nikdo nenařknul, že si to vymýšlím a zveličuju. Pojďme začít zdravím. V těchto chovech se většinou vůbec neřeší genetika. Nikdo netestuje rodiče na genetické choroby, nikdo neřeší, jestli je to spojení vůbec vhodné. Psi se prostě množí podle toho, co je k dispozici a co vydělá peníze. To znamená, že u těchto psů je větší šance, že se objeví různé zdravotní problémy. Ať už nějaké vrozené vady, oslabená imunita, různé nemoci anebo třeba i alergie. Například studie z roku 2011 od Macmillana ukázala, že zhruba 23,5% psů z komerčních chovů mělo zdravotní problémy, zatímco u běžných psů to bylo asi 16,6%. Neznamená to tedy, že každý pes z množírny bude nemocný, ale ta pravděpodobnost je tam prostě vyšší, protože tam chybí úplně základní prevence. A teď je dobré to srovnat s tím, jak to funguje u zodpovědných chovatelů v rámci chovatelských stanic, protože tam už existují různá pravidla. Jednak, pokud má váš pes průkaz původu, tak máte 100% jistotu, že je čistokrevný. Dále rodiče štěňat musí splňovat určité podmínky. Musí být uchovněni a pes, který má například nemoc či vadu, která je dědičná, uchovněn nebude. Musí tedy absolvovat zdravotní testy na dědičné choroby typické pro dané plemeno a samozřejmě se tam řeší i povaha psa. Před samotným krytím se vystavuje tzv. Krycí list, což je dokument, který eviduje plánované spojení konkrétního psa a feny. Celý vrch se pak oficiálně zapisuje. Štěňata dostávají průkaz původu a jejich původ je dohledatelný. Neznamená to, že každý pes z chovatelské stanice bude 100% zdravý, to vám asi nezaručí nikdo, ale je tam snaha minimalizovat rizika. A to je ten zásadní rozdíl mezi chovatelskou stanicí a množírnou. Ne v tom, jestli má pes papíry, ale v tom, že za ním stojí nějaký systém kontroly a snahy dělat věci zodpovědně. Já jsem tu ten systém těch chovatelských stanicích popsala hodně zrychleně, protože tam toho je, že hodně oni musí projít výstavě, tam bonitace a každé plemeno má jiné zdravotní testy a tak dále. Spíš jen tak jako zhruba, aby bylo jasné, že tam prostě pravidla jsou. A dalším bodem je psychika psa, který pochází z množírny. Na to existuje moc hezká přehledová studie z roku 2017, kde je to shrnutí 7 velkých studií, které se zabývaly tím, jak se chovají psy, kteří pochází z komerčních velkochovů. A ukazuje se, že tihle psy mají výrazně vyšší výskyt problémů v chování. Nejčastěji jde o strach z neznámých lidí a psů, vyšší citlivost na dotek, problémy se separací, problémy s hygienickými návyky a hlavně agresi vůči majitelům, jiným psům a neznámým lidem. Je to prostě tím, že ty štěňata odmala nic takového nezažili žádnou socializaci, nebyli ve styku s jinýma lidma, maximálně se svýma sourozencama byli odděleni od matky, neučili se na podložky, nic takového.
A ta zvýšená agrese byla dokonce potvrzena v 6 z těch 7 celkových studií. Jinými slovy, ten pes může mít problém fungovat v úplně běžných situacích, které jiný pes zvládá v pohodě. A proč se to děje? Protože v prvních dnech a týdnech života štěňata často nemají dostatek kontaktu s lidmi, nezažívají běžné podněty a někdy jsou třeba oddělena od matky příliš brzy. A samozřejmě na to může působit i stres, který zažívá samotná fena. A tohle všechno se pak otiskne do jejich chování a těžko se to potom dohání. Tyto problémy pak často dopadají i na majitele. Ti řeší opakované návštěvy veterináře a investují hodně peněz do výcviku nebo do léčby. A zase opakuju, ne každý pes z množírny bude mít tyto problémy, ale je fér říct si, že ta startovní čára je prostě jiná a že pravděpodobnost, že ta péče bude náročnější finančně i psychicky, je vyšší. Mně tady napadá takový ten argument, jak lidi hodně často říkají, ale to je teďka myšlené spíš na papírové, nepapírové psy, ne úplně na ty množírny, ale často říkají, že prostě nějaký oříšek se tady dožil 20 let a neměl za celý život jediný problém a čistokrevný papírový pes má prostě problémy a tak. Jakoby asi to tak platí, ale, nebo jako neplatí to tak, to jako jsem řekla blbě, ale myslím si, že to je hodně z minulosti, kdy prostě tady ti oříšci žili na vesnicích a ten zdravotní stav nikdo jako moc neřešil. Takže on třeba ten pes i ty nějaké problémy měl, ale prostě se neřešili. A to, že se třeba dožil hodně let, je spíš taková jako nějaká náhoda, bych řekla, nebo něco. Ale třeba mají ti psi tuhý kořínek, ale to neznamená, třeba to bude zrovna jako taky nějaká výjimka z toho vrhu, protože to taky slyším argument, že fakt ti oříšci jakože přežijou úplně všechno a dožívají se třeba 20 a já si tady piplám psa, řeším stravu, někdo to vůbec neřeší a dává mu zbytky a třeba můj pes umře dřív, ale já se na toto spoléhat nebudu a nebudu kvůli tomu jako rozhodně podporovat někoho, kdo to dělá jako biznis. No, jasně, no. Prostě u těch papírových psů máte větší pravděpodobnost, že to bude v pohodě. Samozřejmě můžete mít alergika, můžete mít agresivního papírového psa, prostě jako... Ano, může ten váš pes třeba fena dostat rakovinu, může mít nádory na mléčné liště a tak dále. Toto se úplně ovlivnit nedá, třeba to se dá kastrací, o tom někdy jindy. Ale minimálně tam předejdete těm dědičným chorobám a je jich hodně. No, je to složité téma. A vy si teďka možná říkáte, po tom, co jste tady všechno slyšeli, jak si někdo může koupit psa z množírny, vždyť je to přece jasné. Ale my bychom vás tady chtěli poprosit, nesuďme nikoho, kdo se tady v té pasti ocitl. Ti množitelé totiž moc dobře ví, jak na to a hrají si s lidskou nevědomostí, hodně si hrají s emocemi, jsou to vlastně dobří manipulátoři a umí s tím velmi dobře pracovat. Představte si třeba situaci, že vám prostě umřel dlouholetý parťák, nějaký pes, kterého jste měli prostě třeba 15 let. Jste z toho na dně, stýská se vám a doma je prázdno a chcete to prázdno nějak zaplnit co nejrychleji. A nebo máte třeba doma děti, které si psa hrozně moc přejí už několik let a brečí vám kvůli tomu a tak dále. V tu chvíli to lidi chtějí vyřešit co nejdříve. Nechtějí čekat měsíce na štění od ověřeného chovatele, protože tak to u těch papírových psů velmi často je, a chtějí tu radost nebo úlevu prostě hned. A ti množitelé jim to dají. Jsou to v podstatě, jak už jsem říkala, velmi dobří manipulátoři, působí milé, jsou ochotní, v telefonu zní jako nejhodnější lidé na světě, budují si s vámi důvěru a vy prostě nemáte důvod jim nevěřit nebo si myslet, že dělají něco nekalého. A pak je to ještě jeden častější motiv, proč ti lidi ty zvířata z množíren kupují. A to touha zachránit. Spousta lidí si totiž kupuje štěně z podmínek, které se jim nezdají, jen aby ho vysvobodili a mají pocit, že když ho tam nechají, stane se něco zlého. Je to samozřejmě obrovský projev nějaké empatie. Já sama nevím, jestli kdybych se do takové situace dostala, jestli bych byla schopná říct, nevezmu si to štěně, protože prostě nechci tohle podporovat. Musí to být hrozně těžké, ale v tomhle případě je bohužel ta koupě tohoto štěněte, ta v uvozovkách záchrana, kontraproduktivní. Protože i tou jednou koupí množiteli zaplatíte a podpoříte ho v tom, aby příští týden vyprodukoval další vrch, který bude trpět úplně stejně a on na něm opět vydělá. Pokud chcete pomoct pejskům z množíren, je fajn se mrknout do útulků, které jsou těchto psů často plné. Protože vždycky, když se nějaká množírna objeví a zruší, tak ti psi jsou zpravidla umístění do náhradní péče, což bývají ve většině případů útulky. A po nějaké době tak ty zvířata vlastně nabízí i k adopci. Takže tohle je vlastně úplně nejlepší cesta, jak těm zvířatům z množíren pomoci, bez toho, abyste podporovali toho množitele jako takového.
ti lidi, kteří si psa z množírny pořídí, nejsou zlí nebo tento průmysl určitě podporovat nechtějí. Spíše jsou často neinformovaní a pohánění emocemi, kdy chtějí prostě rychle zalepit díru po předchozím psovi nebo chtějí právě těm dětem vyhovět a podobně. A může se to stát úplně komukoliv, protože nikoho z nás na škole neučí téma, jak poznat dobrého chovatele od množitele, nebo jako tady tyhle témata nás teda a naši bublinu, co studovali welfare nebo veterinu, nebo se pohybují prostě v oblasti psů, tak my to samozřejmě víme, ale je tady spousta lidí, kteří prostě se v tomhle vůbec nepohybují a vlastně nemají jak o tom vědět. A přesně proto tady dneska jsme, protože nechceme tady nikoho trestat nebo kárat za to, že třeba těm množitelům naletěl, ale chceme právě šířit tady ty informace, aby se to dostalo co k nejvíc lidem a oni díky tomu dokázali třeba tady ty množírny prokouknout a věděli, jak těm psům z té množírny pomoct jinak, než tak, že si je tam koupí. Pojďme si říct, jak poznat množírnu, protože ono to často není tak očividné, jak by si člověk přál. Neexistuje jeden jediný znak, podle kterého si můžete říct, jo, tohle je stopro množírna. Spíš jde o kombinaci věcí, které jsou podezřelé. Jedna z největších červených vlajek je to, že nevidíte matku štěňat. Prodejce se třeba vymlouvá, že teďka není doma, že je někde jinde, že odpočívá, anebo vám ukáže úplně jiného psa. Přitom právě kontakt s matkou je strašně důležitý pro budoucí majitele. Jednak kvůli ověření původu, ale i kvůli tomu, jak se chová. Další věcí je tlak na rychlý prodej. Typicky třeba máme poslední štěně a už mi volalo víc zájemců. Když si ho nevezmete dnes, zítra už tady nebude. Nebo snaha domluvit předání co nejdřív bez nějakých zbytečných otázek. Seriózní chovatel naopak většinou chce vědět, kam štěně jde a budoucího majitele si vybírá. Pokud vám někdo nabídne, že se potkáte na parkovišti, benzínce nebo třeba někde na poli cesty, je to velký red flag a hlavně je to zákonem zakázáno. Důvod je jednoduchý. Chovatel nechce, abyste viděli prostředí, odkud štěně pochází. A pak je tady cena. Podezřele nízká cena může být lákavá, ale často je to přesně ten háček. Když je štěně výrazně levnější než běžná cena za dané plemeno s průkazem původu, je dobré zbystřit. Můžu? Jenomže to, že jsem si všimla, že poslední dobou už ty rozdíly nejsou až takové. Jakoby dřív tady toto, vím, že ono to jako platí asi i teďka, ale u některých plemen, takové ty hodně chtěné plemena, tak ono to stojí fakt skoro stejně jak oni ten pes využívají, PP, to je hrozné. Je to tak. Dalším podezřelým znakem je, když má prodejce více různých plemen najednou nebo neustále nabízí nová štěňata. To už spíš připomíná produkci než chov. S tím často souvisí i to, že feny mají časté vrhy bez větších pauz. A tím to nekončí. Třeba, když prodejce nemá žádné nebo velmi vágní informace o rodičích. Neví přesně, kolik je feně let, kolik měla vrhu, nebo se v odpovědích zamotává. Zároveň vám nepopíše otce, neřekne odkud je, neukáže fotku, nepředá třeba telefonní číslo. Dále, když štěňata vypadají nezvykle apaticky a bojácně. A hodně se toho dá vyčíst i z inzerátu. Pokud je třeba hodně obecný, bez konkrétních informací o rodičích, prostředí nebo podmínkách chovu, je to podezřelé. Často tam bývají obecné fráze jako krásná štěňátka, k odběru ihned, čistokrevná, ale bez průkazu původu. Nebo může být inzerát naopak až podezřelé dokonalý. Spousta superlativů, důraz na to, jak jsou štěňata úžasná, zdravá, mazlivá. Prostě když to působí spíš jako reklama, než jako snaha vám něco opravdu sdělit. Kikuš, já jsem si vzpomněla, ono to není tak dávno, co jsem ti posílala jeden inzerát, na který jsem narazila. To byl inzerát na jezevčíky a tam bylo napsané, že se jedná o první vrch cream barvy včera a že mají dokonce ty štěňata i světlé modré oči. Na konci bylo samozřejmě napsané, že jsou bez průkazu původu, ale po zdravých a vyšetřených rodičích. A tohle je za mě, já neříkám, že je to množírna, to si budeme vysvětlovat definici ze zákona, ale říkám, že toto je něco, co by mělo trknout každého člověka, protože tady cílí na to, že je to něco special a že to ti lidi mají chtít, ale standard jezevčíka není to, že má cream barvu a modré oči prostě. No. Jakože když se někdo jezevčíka, tak by si měl zároveň zjistit, jaký je standard toho plemene, jak má vypadat a ne si kupovat něco special, aby se za ním lidi venku otáčeli a on měl lajky na Instagramu. To jsou ty sociální sítě, no.
Důležité je tedy říct, že jeden z těchto znaků ještě nemusí nutně znamenat množírnu. Ale pokud se jich začne objevovat víc dohromady, tak už je to něco, co by vás mělo minimálně zastavit a přimět přemýšlet. Protože ve výsledku nejde jen o to, odkud si štěně berete, ale jde o to, jaký systém tím podporujete. A ještě bych tady dodala, v těch inzerátech určitě je podezřelé, když si psa kupujete, tak je podezřelé, když ten majitel třeba vám řekne dobrý den, nashledanou a nechce nic víc, ale ono mi taky přijde, že už hodně těch ilegálních množitelů nebo prostě těch množitelů dělá to, že do inzerátu napíšou, aby vypadaly důvěry hodněji, že vyžadují pak stálý kontakt s tím novým majitelem. Mm-hmm. Oni tam napíšou, ale pak už se třeba nikdy neozvou. Nebo vy jim pošlete fotky a oni nereagují, nebo jednou napíšou, že super, má se dobře a pak jim je to úplně jedno. Mm-hmm. Jo. A nebo nevezmou si třeba vůbec kontakt. No, nebo tak, no. Mně ještě k těm inzerátům napadá, že tam často můžou být chyby, překlepy. To podle mě je docela častý jako jev, že si na tom prostě nedají záležet, nebo je tam prostě nadpis s 20 vykřičníkama nebo kapslokem a prostě jedinečné štěňata, nejlepší štěňata a takové věci. Ale jako to už jsou takové asi docela věci, co všichni ví, ale třeba je tady někdo, kdo to neví. Jo, a hlavně abych třeba udělala aj pak někdy díl, nevím, jak bychom ho pojmenovali, jak bychom to pojali, ale něco jako jak vybrat psa od začátku až do konce, protože ono třeba jde úplně krásně se těm inzerátům vyhnout, že jo? Můžeš napsat poradci chovu, zeptat se na krycí listy daného plemene, které máš vybrané. Já, když jsem pomáhala vybírat taťkovi psa, tak jsem prostě projížděla všechny chovatelské stanice toho plemene a dívala jsem se k ním na stránky nebo na Facebook a tak. Já jsem dneska narazila na inzerát, když jsem tak jako pokukovala a prosím tě tam někdo psal, že prodává štěně zlatého retrievera. A já jsem to měla screennout, kdybys viděla tu fotku. To vůbec nebyl zlatý retriever. Vůbec. To, já bych řekla, že to byl mix asi jako 10 plemen, jako bylo to bílé, ale to nemělo jako skoro žádné chlupy, nebo bylo takové hodně prořídlé. Hlavou to mělo úplně jiný tvar, uši takové jako pofidérní a přesto tam někdo napíše, že je to jako 100% zlatý retriever. A nevím, jako kdo si to koupí. No, tak někdo jo, určitě. Mě to připomnělo naše sousedy, kteří si pořídili, nevím, jestli to byl retriever nebo labrador v tu dobu, teď už nevím, co z toho to bylo, ale vyrostl jim jezevčík, který jako má hlavu toho labradora, ale jinak je to jezevčík. Ježišmarja. Jakože neměla bych se tomu smát, asi to nebylo úplně nejlepší, ale dovezli si to domů s velkou slávou, že mají prostě labradora a byl to pak labrador s jezevčíkovitým tělem. To jsou ti neznalí lidé, no. Tak třeba aspoň někomu v tomto pomůžeme dneska. A pojďme si to teďka otočit. Jak vlastně vypadá zodpovědný chovatel? Jedna z prvních věcí, kterých si můžete všimnout, je, že se nezajímá jen o to, jestli si štěně vezmete, ale kam půjde. Ptá se na váš životní styl, zkušenosti, kolik máte času, jestli už jste takové plemeno měli a podobně. A někdy se i klidně stane, že si chovatel budoucí majitele vybírá a vám zrovna štěně neprodá, protože má třeba pocit, že by to nefungovalo. A to je vlastně dobře. Další zásadní věcí je, že vám umožní návštěvu. A třeba to má i jako podmínku. Jednak, aby zjistil něco o vás a druhak, aby vám ukázal prostředí a představil matku štěňat. Protože zodpovědný chovatel nemá důvod něco skrývat. A je taky transparentní. Otevřeně mluví o zdraví, o případných rizicích i o povaze plemene. Nesnaží se prodat dokonalého psa, ale reálného živého tvora se vším všudy. A komunikace nekončí ani ve chvíli, kdy si štěně odvezete domů. Naopak, správný chovatel se o štěně ze svého vrhu zajímá dál. Chce vědět, jak se mu daří a je vám k dispozici pro jakékoliv rady. Protože to pro něj není jen prodaný kus, ale jedinec, za kterého pořád cítí zodpovědnost. A samozřejmostí bývá i smlouva. Ta upravuje podmínky prodeje. Chovatele, od kterých mám já svoji Chelsea, mají ve smlouvě i závazek, že pokud bych ji chtěla z jakéhokoliv důvodu dát pryč, tak se první musím ozvat jim a oni mají právo si ji vzít zpět. S tím, že mi samozřejmě nevrátí peníze, to je jako logické, ale přijde mi toto moc hezký doplněk do té smlouvy. A já si myslím, že tak má jako hodně chovatelů, jen jsem tady chtěla dát příklad z vlastní praxe. Já když jsme vybírali taťkovi psa, což byl Hlavard, tak si vzpomínám, že jsem obepisovala asi
3 chovné stanice. Ze 2 mi nějak odepsali, že už měli obsazené, z té 3 jako nakonec teda, že měli volné ještě nějaké pejsky, ale já vím, že jsem se tehdy jako hrozně bála, že si nás nevyberou, protože oni byli přesně takový, jako že se ptali, a co s ním budeme dělat a prostě kde bude a prostě jako fakt jsem se bála, že si nás nevyberou. Pak jsme tam byli jednou se teda dívat jakoby na všechny štěňata a na mamku a jak prostě se s něma seznámit. A po druhé jsme tam byli si ho vyzvedávat, to jsme tam byli asi půlku odpoledne prostě na kafičku s nima a bylo to hrozně fajn. A hlavně potom jsme si ho odvezli domů a oni vytvořili vlastně pro všechny ty majitele jakoby facebookovou skupinu skrytou. A fakt jako asi 3 roky to tam bylo mega aktivní, že prostě všichni posílali, byli jsme tady na té výstavě, máme uchovnění, slavili jsme narozeniny a tak. A bylo to hrozně roztomilé. A dokonce jednou, podle mě tak po půl roce se za náma byli ti chovatelé podívat. A to jsou tady od Brna a taťka je prostě jako ze Zlínského kraje. A prostě se jeli podívat, jakoby jak se ten pes má a jeli takhle vlastně, buď se takhle potkávali s těma ostatníma na výstavách, když jezdili na výstavy, anebo se za něma prostě jeli podívat, jak se má, což mi přišlo hrozně fajn. Teď už teda ta skupina jakoby trochu umřela, on už je jim 5 roků, tak asi už mezi tím mají prostě další vrhy, tak už se to tolik neřeší. Ale minimálně vždycky, když mají narozky, ti sourozenci, tak tam všichni dají fotku, jak slavili narozky, takže to je mega hezké. No. To dává i jako chovka, ze které mám já Chelsea, tak vždycky majitelka na Facebook, že já mám vrch B, já mám vrch B, slaví dneska první narozeniny, druhé narozeniny a tak. No. Tak to je taky přijde hezké, že na to prostě myslí. Že jim záleží na těch štěňatech většinou, no. A pojďme si říct ještě jednu důležitou věc. To, že někdo má chovatelskou stanici, automaticky neznamená, že všechno dělá dobře. I mezi chovateli se najdou tací, kteří jedou spíš na kvantitu než kvalitu. Mají velké množství vrhů, více fen a ten přístup se začíná nebezpečně blížit tomu, co jsme popsali u množíren. Samozřejmě, u uchovněných fen je ze zákona stanovené, jak často může mít fena vrch, o tom bude Kikča mluvit za chvilku, ale to neznamená, že všechno, co je legální, je automaticky v pořádku. Pokud má fena vrhy pokaždé, kdy to pravidla dovolí, tak už to může působit spíš jako dobře nastavený biznis, než zodpovědný chov. Takže ani papíry nejsou 100% záruka. Ve výsledku je to zase o celkovém obrazu, o přístupu, komunikaci, podmínkách a o tom, jestli máte pocit, že ten člověk dělá věci s respektem ke zvířeti, anebo hlavně kvůli zisku. A já bych tady mohla dát další příklad z praxe. Když si naši chtěli pořizovat druhého psa, tak to bylo v roce 2018, já už jsem studovala, už jsem o tom měla nějaký přehled, tak jsem jim říkala, OK, pořiďte si toho psa, ale z chovatelské stanice. Tak jsme začali hledat, já už nevím, kdo to tehdy našel, každopádně volali jsme do jedné chovky, která nebyla tak daleko, jeli jsme se tam podívat, já jsem tam byla taky a tam jsme si toho pejska teprve vybírali, protože nějaké fotky měli, ale řekli jsme si, že to prostě necháme na první dojem. Jeli jsme si pro Fenečko, jeli jsme se psem, nechápu, jak se to mohlo stát, jakože to nám nezatajili, my jsme si vybrali nakonec psa. Ale jde mi o to, že pak byl třeba problém v tom, že jsme si koupili papírového psa a standardního a pak jsme zjistili, že má předkus, protože nám zuby nikdo neukázal a já jsem tehdy ani nějak jako to vůbec neřešila. Jako byl to hlavně pes pro moji mamku, ale nenapadlo mě se před nima nebo je požádat, ať mi ukážou zuby. A je to něco, kvůli čemu by ten pes měl být zlevněn. Pak vím, že byl problém nějak s očkovákem. Oni nám tvrdili, že nám dali jiný od jiného psa, jiného věku, což znamená, že jich tam měli víc, jakože různých věkových skupin. A těch štěňat tam fakt bylo hodně. Ukázali nám teda mamku, našeho psa, co šlo poznat podle zbarvení, protože její syn, kterého mají naši, je vlastně celý ona. Ale těch štěňat tam fakt bylo docela dost a různých fakt věkových skupin a už to si myslím, že mě mělo trknout, že těch chovných fen tam mají opravdu hodně a dělají to jenom kvůli tomu, že z toho mají peníze a myslím si, že ta paní nám tehdy řekla přímo, že se živí už teďka jenom tím. A že tam měla hodně fakt těch psů a u toho psa od našich se projevily nějaké zdravotní problémy, které si myslím, že by s tím dost možná mohly souviset. A nejenom zdravotní problémy, socializace. U něho selhala. Myslím si, že to byl i začátek jako u nich, že oni to pokašlali a moji rodiče to nedokončili. No. Takže takový jako za mě nepoužitelný pes. Jakože je hodný, ale
tak ty víš asi, Kikuš, jak se chová, já to tady nebudu znova popisovat, myslím, že jsem to říkala u Papiogy. Tak to si myslím, že byla sice chovatelská stanice, má ten pes průkaz původu, ale je to je to pro ně biznis, no, takže převlečená množírna v tomto. No, prostě ty dobré chovatelské stanice si vybírají ty budoucí majitele a zároveň vy jako budoucí majitel si dobře vybírejte tu chovatelskou stanici prostě, no. Ano, a nikdy se nám už pak neozvali. Já jsem jim teda jednou volala kvůli tomu očkováku a to se jako omlouvala, ale nikdy se už neozvali a to nám taky tvrdili, jak budou jako po nás prosit fotky a tak dále, tak ne. No. Proto je třeba lepší si vybírat chovku, ještě poslední věc, která má třeba jenom jednu chovnou fenu, nebo která, když vidíš vrch A nebo vrch B, tak je to furt lepší, než když vidíš někde vrch Z třeba. Jakože jo, může to být třeba někdo dcera zdědí chovku po otci a těch vrhů a těch jako chovných fen za sebou mají hodně a tak dále. Nemusí to jako znamenat nic hrozného, ale nevím, já jsem měla vrch B a ta chovka už teďka jako už nemá chovnou fenu. Ta chovka jako taková si myslím, že skončila a přišlo mi to jako, že takové méně podezřelé, tak bych to řekla. Jo. No, jako obecně ty chovky, jestli máte nějaké vysněné plemeno, tak třeba předtím, ještě než budete pořizovat, tak začněte je sledovat ty chovky na Instagramu, na Facebooku, dívejte se, jak prostě to dělají a pak až si vybírejte, která je vám jakoby sympatická a která není třeba taková podezřelá, jak jsi říkala tady ty na příkladu. Ano. Tak, a já vás teďka na chvíli potrápím troškou legislativy, chcete? Chcete mě? Jo! Já se pokusím být co nejstručnější. V České republice máme zákon na ochranu zvířat proti týrání, který by teoreticky měl množírny efektivně řešit. Možná se teďka ptáte, jak je možné, že tenhle biznis dál funguje, když na to máme zákon. V zákoně je například povinnost hlásit chovy, všechny chovy, ať už máte štěňata nebo ne, které mají 3 a více fen. Musíte to nahlásit na krajskou veterinární správu a zní to vlastně jako skvělý nástroj, jak mít o všem přehled. Jenže realita je jiná a má to obrovskou trhlinu. Ta veterinární správa a inspektoři tam totiž nejsou detektivní kancelář a aby mohli přijít na kontrolu, musí mít podnět. Takže pokud někdo chová 10 fen v garáži a nenahlásí to a nenahlásí ho ani nikdo jiný, tak ti inspektoři o něm prostě nemůžou vědět a oni nemají pravomoc ani v popisu práce chodit dům od domu a ptát se, kolik máte doma fen a máte je nahlášené, jako by to opravdu není jejich práce. A tady můžete právě hrát důležitou roli i vy. Pokud ve svém okolí vidíte nějaké podezřelé chování, třeba neustálý štěkot nebo vaše sousedka dává na Marketplace už 10. inzerát na štěňata za měsíc a podobně, tak můžete podat na tu krajskou veterinární správu podnět. Není to donášení, je to podíl na ochraně zvířat. A pokud inspektoři na nic nelegálního nepřijdou, je to jedině dobře. Ale pokud se tam množírna opravdu skrývá, váš podnět je tím, co ty psy může zachránit. Zákon množírny dále přímo definuje a zakazuje. Konkrétně těmito slovy, řeknu vám to doslova, protože jsem nevěděla, jak to zkrátit, aby to dávalo ten stejný smysl, takže jedna definice ze zákona. Je zakázán chov psů nebo koček, včetně jejich rozmnožování, v zařízení včetně bytu, ve kterém jsou chování a rozmnožování psy nebo kočky v nevhodných podmínkách, které způsobují jejich utrpení a ve větším počtu, který jim neumožňuje uspokojovat jejich fyziologické, biologické nebo etologické potřeby. Dále je množírna. Množírnou se rozumí zařízení včetně bytu, uvedené ve větě první, i když není hlavním cílem činnosti chovatele rozmnožování zvířat nebo dosažení zisku. Takže pokud chováte zvířata prostě nebo kočky, psy ve špatných podmínkách, ale nemáte to za cíl jakoby je prodávat nebo množit, tak pořád to může být množírna. Zodpovědní chovatelé dále dodržují pravidla, které tento zákon ukládá. Například vedou si evidenci vrhů, čipují štěňata do 7 dnů od narození a novému majiteli předávají kopii evidenčního listu. Pokud by vás tyto povinnosti zajímaly podrobněji, mrkněte na zákon, tam všechno najdete, je toho docela dost, co musí dodržovat. Množitelé ale tohle všechno ignorují. A opět, bez podnětu je velmi těžké na to přijít. Zákon má i další pojistky, například limit vrhů. Fena může mít maximálně 3 vrhy během 2 let. Dále zákon řeší i věk pro odběr štěněte. To štěně nesmí jít od matky dříve než v 50 dnech a množírny se jich často zbavují mnohem dříve, aby ušetřili zakrmení, nemuseli je očkovat a prostě se o ně nemuseli starat, sníží tím náklady. A ještě pro zajímavost u koťat je to pak minimálně 84 dnů, kdy musí být u té matky.
No a zákon také zakazuje předání psa nebo kočky na veřejném prostranství. Takže oblíbená praktika množitelů a množíren, že vám předají psa někde na půl cesty na benzínce, je taky zákonem zakázaná. Takže abych to shrnula, my sice v zákoně máme spoustu věcí, které na tom papíře zní skvěle, ale bohužel mají své skuliny. A proto je důležité, abychom my lidi nezavírali oči, když se kolem nás děje něco podezřelého. Já bych tady ještě doplnila, že to jsem nějak zapomněla zmínit v nějakých těch červených vlajkách, které se můžou objevovat v inzerátech. Pokud tam někdo napíše, že mají třeba štěňata, které jsou staré 6 týdnů a jsou i hned k odběru, tak je to něco, co by vás taky mohlo trknout. Nikdo nesmí, nebo nemělo by se, a už vůbec nechovatelské stanice nesmí prodat štěně mladší 8 týdnů. No. A ti množitelé, ještě druhá věc, to už často ví, že tohle jako už si na to lidi dávají pozor, takže napíšou, že jsou starší 8 týdnů, ale oni třeba nejsou. Takže je dobré se dívat na to, že už mají všechny zuby. Vidí, slyší. Slyší asi vždycky. Ano, otevřené oči prostě a pohyblivá jsou. No, prostě vypadají jako 8týdenní štěně, nebo prostě nevypadají, že se zrovna teďka narodili. Takže na to si dávat taky pozor. A vy už teď teda víte, jak množírnu poznat, víte, jak tenhle biznis funguje a že legislativa občas trochu trhne, ale co když na takové místo narazíte vy? Možná se bojíte, že se s tím nedá nic dělat nebo že je to až moc složitý úřední proces. Mám pro vás ale dobrou zprávu, vůbec to není tak těžké, jak to vypadá a váš podnět může být pro odhalení množírny naprosto klíčový. Takže co dělat jako první? Dokumentujte vše, co jde. Samozřejmě buďte opatrní, nevyvolávejte konflikt, nikomu nelozte přes plot, do baráku a tak, ale pokud narazíte třeba na podezřelý inzerát, zapište si jméno, zapište si telefonní číslo, uložte si odkaz, anebo nejlépe si udělejte screenshot, protože oni velmi rádi ty inzeráty mažou každé 2 dny nebo něco takového. A pokud si všímáte v okolí nějakých podezřelých věcí, zápachu, neustálého štěkotu nebo že vám třeba někdo předal nebo chtěl předat štěně na benzínce, zapište si vždycky všechny detaily, čím konkrétnější budete, tím lépe. No a pak už stačí jenom poslat podnět. Ten můžete poslat na krajskou veterinární správu, což je váš cíl číslo 1. Pracují tam inspektoři, kteří mají zákonnou pravomoc ten chov, na který vy podáte podnět, zkontrolovat. Podnět stačí na KVS poslat e-mailem a vždycky to posíláte na místně příslušnou správu podle toho, kde se ta množírna nachází. Takže když se množírna nachází prostě v Jihomoravském kraji, tak to pošlete na tu krajskou veterinární správu, která tam prostě patří. Na jejich webu najdete kontakty, návody, jak přesně postupovat. Hodíme vám zase odkaz do popisku, abyste se na to mohli podívat a věděli, jak na to. Pokud si na to sami netroufáte nebo se vám to prostě nechce řešit, můžete ten podnět podat i skrze organizace, jako je například Obraz, alias Obránci zvířat. Ti mají připravené formuláře a ten podnět pošlou za vás na základě toho vyplněného formuláře a s tou krajskou veterinární správou už budou komunikovat pak celou dobu oni a vás už vyrozumí jenom o výsledku. Podnět můžete podat vždycky anonymně. V případě té krajské veterinární správy stačí požádat o zachování anonymity a nemusíte se bát, že by se tak množitel dozvěděl, kdo ho nahlásil. A ještě jedna rada na závěr, už jsem to trochu říkala, ale pro jistotu ještě jednou. Nezkoušejte si sami hrát na detektivy na vlastní pěst, nelezte nikomu na soukromý pozemek a nevyvolávejte hádky. Ti množitelé můžou jednat agresivně, protože přece jenom je to jejich biznis, který jim vy chcete poškodit. Jde jim o peníze a nějaký konflikt by vás mohl ohrozit. Bezpečnější a efektivnější cesta je vždycky ten oficiální podnět na úřad. No a víš, co mě na tom štve? Že ani KVSK v tomto nemá úplně všechny pravomoce, protože oni jedou na podnět, oni ten podnět musí řešit, přijedou na adresu, ale oni nemají pravomoc na to vstoupit lidem do obydlí. Funguje tam nějaká ochrana obydlí nebo něco takového a pokud je ten člověk prostě nepustí dovnitř, tak oni tam nemůžou a pokud je ten inspektor vyzve, ať přivedou ven fenu nebo všechny zvířata, co mají doma, tak přivedou 1 fenu a řeknou, já víc nemám, i když třeba mají. A je to takové... Další skulinka, no. No. Určitě existují nějaké způsoby těch množíren, už bylo odhaleno strašně moc, takže vás nechci odrazovat, abyste dávali nějaký podnět, určitě, jo.
Dávejte podněty, je to důležité, protože, jak už jsem říkala, oni ti inspektoři fakt nemůžou chodit barák od baráku a ptát se, máte množírnu, máte více než 3 feny, staráte se o vašeho psa dobře, to prostě i ty podněty jim zabírají extrémně moc času, mají to hodně, takže nemají čas ještě na toto a ani pravomoce. A co říct na závěr? My vás samozřejmě nemůžeme a nebudeme ovlivňovat v tom, odkud si pořídíte psa. Ten největší vliv máme ve finále my sami. Každý z nás, kdo se rozhoduje, odkud si psa pořídí. Buď podporujeme zodpovědný chov, kde se řeší zdraví, welfare a budoucnost zvířat, anebo třeba i nevědomky podporujeme systém, kde jsou psi bráni jako prostředek k výdělku. A ano, je to těžké. Nabídky jsou lákavé, štěňata roztomilá a člověk má pocit, že to jedno štěně přece zachrání. Ale realita je taková, že právě tím nákupem ten systém dál podporujeme a udržujeme. Takže pokud si z tohohle dílu máte odnést jednu věc, i když budeme rádi, když si z toho odnesete víc věcí, nejlíp všechno, tak je to asi tohle. Nebát se ptát, nebát se ověřovat a klidně odejít, když něco nesedí. Protože lepší je počkat si na správného psa ze správného místa, než podporovat něco, co obližuje dalším. A pokud vám tahle epizoda přišla důležitá, budeme moc rádi, když ji nazdílíte dál. Čím víc se o tom bude mluvit, tím menší prostor budou množírny mít. Nádhera. No, takže nám dejte třeba do komentářů vědět, jestli máte zkušenosti s množírnou, třeba jestli jste někomu naletěli nebo někdo ve vašem okolí, a nebo jestli právě spíš to řešíte přes chovky, vybíráte si chovné stanice, nebo jestli třeba máte i zkušenost, jak Háňa, se špatnou chovatelskou stanicí, i to se může stát. Budeme rádi za vaše zkušenosti. A víš, co mě ještě napadlo, když jsem chystala svoje části k tomuto tématu? Že bychom mohli, a asi jako to nepůjde, ale že bychom mohli pomáhat i tím, že bychom udělali pár dílů, kde bychom na obrazovku nasdíleli nějaké inzeráty. A tam vždycky zdůraznili, co za nás je pochybné, podívali se i na fotky a tak dále, ale já bych se strašně bála, protože tam bychom museli skrýt jméno, nedávat to veřejně, třeba i adresu, že jo, když je to z nějaké malé vesnice, tak je to dohledatelné. A tak, ale myslím si, že by to lidi zajímalo a že třeba i v tomto je ta pomoc přínosná, ale asi to úplně nepůjde. Ale napadá mě minimálně příspěvek, by na to šel udělat zvlášť. Že bychom tam dali screenshoty, kdybychom zakryli to, co nemůžeme. Takže možná se můžete těšit na jeden, do příspěvku obecně o množírnách se mi to asi nevleze, ale možná uděláme jeden příspěvek zvlášť, kdybychom dali příklady, ne inzerátu z množíren, protože to nedokážeme odhalit, ale pochybných inzerátů, ano. Třeba kde jsou ty red flags, na které si dát pozor. To bychom mohli nějak vyzkoušet. Takže sledujte náš Instagram. Tady je dobrý brainstorming. A kromě Instagramu můžete sledovat třeba i náš TikTok, kde taky dáváme nějaké úryvky z podcastu, nějaké zajímavé věci, nějaké zajímavosti vlastně. Stejně jako na ten Instagram. Podcasty dáváme na Apple Podcasts, Spotify a YouTube. U těch budeme moc rádi, když nám dáte like, napíšete nějaký komentář, jak už Kikuš říkala. A úplně nejvíc budeme rádi, když tento podcast budete sdílet a pomůžete nám tak šířit hlas za zvířata. Tak jo, mějte se krásně a ahoj. Pa. Bloopers. Ty jsou často naprosto skryté. Chovy. Které? Fungují. Štěňata jsou pak často odebírána dřív. Já zase mluvím ostravsky. Hodně lidí si myslí, že jsou to jen třeba ojedinělé Ani nám to dneska nejde. Už ne, no. Je to totiž velmi dobře promyšlený biznis, který stojí na jedné základní rodici. Pokud by vás tady tyto povinnosti zajímaly podrobněji, tak mrkni. Dokumenty... Já jsem tam úplně já jsem Kikča. Ale jinak to tam. Já jsem říct, já jsem Hanča. Zdravím. Pardon. Já vím, že spěcháme. Ale mohli bychom to říct ve dvou. Já to bych
bych chtěla. Tak pojďme to zkusit. 3, 2, 1, teď. Zdravíme všechny milovníky zvířat. To jsme jim nenahráli nikdy, ty vole. To bychom jim urvali uši, hlavně těm. Takže to berte jako takový univerzální scénář, který se bohužel v různých obměnách opakuje v České republice stále dokonale. Psy na mačkaní v malých klecích, přiznaň to tak pokládat. To vidím periferně. Dobrý? Ne, nebudu dávat první pomoc? Jsem se trochu utopila. Protože právě... Because of that, people... Začneme natáčet v angličtině. Ne. Kde jsem? V Brně, že? Počkej. Protože právě kvůli tomu. Když se podíváte na fotky, odkaz vám určitě... Když se podíváte na fotky, nebudu se smát tomu.